přátelé, Silvestr je tady, no a slavíme a samozřejmě taky pijeme a jíme. Já mám hlad, ano. Já mám hlad. Já bych si dal něco dobrého na silváče v tuto chvíli. Na zub. Ano, já bych si dala něco většího možná na zub. A od toho tady máme šéf kuchaře, a to konkrétně Roberta Bezděka. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte. Krásný závěr roku s vlnou z Brna, BTV v tuto chvíli. Jsme rádi, že jste dorazil, ale chci se zeptat, pokud bychom nechtěli takový ty fádní jednohubky, čím to ozvláštnit? Nejdřív chci všem divákům stanice BTV popřát hezkýho Silvestra, zamávám, všechny vás zdravím. Máte krásnou čepičku. Jo, tady jsem se dneska odplotný, abych něco povykládal o jídle. Já si myslím, že jakýkoliv vykládání o jídle je vždycky příjemný, tak snad vás trošku navradím. Úplně vidím do vašich domácností, jak máte plný stoly chlebíčků, čipsů, jednohubek. To je taková ta klasika, čím se v podstatě dá tady tohle obzvláštnit. Já třeba dneska, jak skončím tady nahrávání, tak ještě tím, že ten Silvestr není nafukovací, ale jedu do Šebrova kousíček od Brna připravovat veřejný vaření guláše hovězího v obrovském kotli. Takže každý si tu tradici může posunout kam chce, dalo by se říct. Takže na Silvestra se nemusí jíst jenom chlebíčky, ale můžete jíst třeba guláš. Cokoliv. Jasně, a nebo takovýhle velký jednohubky. A nebo takové větší jednohubky. To jsou větší jednohubky, to jsou burgery, což si myslím, že když je parta dobrých lidí někde na chatě nebo v nějakém bytě a řeknou si, uděláme si dobrýho burgera, ty uděláš těsto na bulky, ty nameleš maso, ty připravíš remulády nebo dipy a nějakou formou se to splácá a všichni kolektivně z toho potom mají ten požitek. I to pečivo? I pečivo se dá udělat, určitě. Ono není nikde psaný, že by mělo být burger v klasické bulce se sezamem. Těch variant, ta škála je obrovská, ta gastronomie jde tak dopředu, že můžete to mít klidně v cereálním pečivu, můžete to mít v nějakým tmavým toustu, můžete to mít v pšeničné bulce, v bezlepkové bulce, je to jak s pizzou, je to ze vším. No a co tedy, takhle má ještě dneska člověk, když si vzpomene, že si chce udělat k večeři burgera, šanci ho vyrobit i s tím těstem a s pečením té bulky? Určitě, já si myslím, že jo. Není to zdlouhavý vyložený? Není. Jsou takový 3 aspekty, které by si lidi měli hlídat. To znamená dobrou tu bulku, aby tam bylo máslo, aby vonilo, aby byla pěkně nakynutá, aby byla takzvaně nadýchaná, nebyla nějaká promáčená, nějaká hutná. Maso. Je důležitý, z čeho to maso dělat, pochopitelně. Nemusí se dělat jenom tradiční hovězí burgery, můžete si udělat i kuřecí, drůbeží. Pomelete si vykoštěný kuře, smícháte si tu svalovinu s těma prsíčkama, dá to dohromady takovou nádhernou chuť, vychutíte koriandrem, citronovou kůrou, šťávou. Všechno se v podstatě dá udělat takzvaně na míru. Jaký maso ještě by mohlo být? No, klidně rybí burgery se můžou dělat, vepřový, cokoliv. I králíka, ne? Na Silvestra. V podstatě cokoliv si tam dáte, to je na vás. Co máte rád, si tam dejte. Dokonce tady slečna kameramanka moc šikovná, tak mě naznačila, že je vegetariánka, takže se můžou dělat klidně i burgery vegetariánský. Jdou, jo. No, jdou, určitě. A co se potom jako dělá ta základní surovina místo toho masa? Ta základní surovina, ta vám nahradí třeba hlíva ustřičná, která má takovou masitou konzistenci, dalo by se říct. To je výborná houba, myslím si, že u nás nedoceněná a málo kdo ví, jak je opravdu dobrá. A může se tam přidat grilovaný lilek, cuketa, cokoliv. No vydá, tak dokonce i vegetariánský burger. To spojení vůbec jako... A věřte tomu, já jsem masožrout, ale opravdu ten burger je vynikající. Fakt, a to říkám jako masožrout. Věříme tomu. No dobrá, tak tedy burgery. Když se držíme hovězího teda. Ano. Já jsem slyšel, že vlastně, aby ten burger byl dobrý, že by ta příprava je velice jednoduchá, že se tam de facto skoro nic nedává. Jenom sůl, pepř, snad. V rámci toho vychucení toho masa se dává prakticky sůl, pepř. Nějaký takový cibulky, worcestery, vajíčka, strouhanky, to je hloupost, jo. To maso musí být dobře namletý, musí to vytvořit takzvaně spojku, takže musí tam být přimletý jak tučný, tak libový, tak svalovina, jo, aby to vytvořilo šťavnatost toho masa a vy potom ty ostatní ingredience, co přidáváte dovnitř do toho burgeru, tak se postarají o to vychucení. Ať je to něco pálivého, ať je to majonéza kvalitní, zelenina. Já jsem byla vždycky zvyklá na to, že se do mletého masa, třeba do karbenátku, dávala strouhanka. No. A to teda jako do burgeru ne? To do burgeru ne, protože ono toto maso, jednak je to v bulce a ono toto maso trošku takzvaně jako zabije, jo. Ona to sice podrží ta strouhanka, ale když je opravdu dobře vymíchaný to maso pomletý, jak říkám, z více částí třeba toho skotu, té krávy, tak vám to vždycky drží. Jo? Tam ani nemusíte vajíčko nic přidávat. Dobře vypracovat. A kromě teda soli a pepře ani to koření žádný? Jo, ne. Já jsem zastáncem toho, že kdo má rád
pikantní burger, ať si tam dá jalapeňosky, ať si tam dá nějaký dip pikantní. Jako k tomu. Potom Ale maso nechme podmáznout třeba bulku, podmáznout tu bulku něčím pikantním, nebo přidat k té zelenině ty papričky. Jasně, jasně. Dá se dělat třeba i z nějakých jako exotičtějších zvířat ten burger, dejme tomu pštrosí třeba. Tady na nás kameraman ukazuje pštros, pštrosí, že on. 100%, jak říkám, je na vás, z čeho to uděláte. Je hodně populární to dělat z různých odrůd krav, potom se pochopitelně odvíjí od toho burgeru i ta cena. Jo? Speciální japonský vyšlechtěný skoty, to je až 3000 korun za burger. No a počkejte, a když si udělám burger z teda japonské krávy, tak je to opravdu výrazně jinak chuťově, než když si udělám z té naší české, jako poznám to? No, je to trošku malinko, za mě musím říct, taková jako snobárnička, ale to spíš ukojíte to podvědomí, to, že jíte něco netradičního. To mám já takhle za sebe, protože já mám za to, že dobrý burger může být tradičně českýho hovězího a nemusí mít 80 dnů vyzrálý japonský hovězí, si myslím. A co ty ryby? Z jakých ryb ty burgery se třeba dělávají? Je hrozně fajn udělat si, připravit si, buď to ty rybu nakrájet na kousíčky, spojit to nějakou formou, přidat tam limetu, citron, aby to bylo takový svěží. Dovnitř do toho burgeru dát třeba rukolu, která je taková neúplně česká, ona to v podstatě dostane tou svou chutí úplně zas někam jinam. Dobrá zelenina, kvalitní čerstvá musí být. Takže u těch ryb majonéza se hodí k rybám, citronová majonéza, trošku kůry přidat. Používáte, no, do těch rybích burgerů je nejlepší pochopitelně losos. Tím člověk nikdy nic nepokazí, ale já si myslím... Kapra, co zbylo 2 noc. Já si myslím... Ten kapra je trošku zrádný kvůli těm kostem, není? Kapra jsem nikdy neskoušel, ale myslím si, že třeba treskou se nic nemůže pokazit, která se dělá, i fish and chips se dělá, v těstíčku se smaží, takže tou treskou taky nic nepokazíte. Asi by byl taky dobrý, ale ten asi nevyjde levno teda. Tuňákový je dobrý, ale jak vy říkáte, nevyjde levno, no, protože ta cena je tam šílená teda, no. To by asi úplně... Možná jste konkurence k té japonské krávě. No, to si uděláš jednoho tuňákovýho a pak musíš 10 z makrely. Tak, přesně tak. No a ty burgery, které tady jsou, tak to jsou hovězí teda? Tak, máme tady 3 burgery, jestli na to kamera švenkne detail, tak já o tom něco povykládám. Je tady krásná věc. Jedna, která ještě musím říct, že tady ty burgery, to jsem připravil já teďka před chvílí, než jsem měl semka na Silvestra, říkám, ten den není nafukovací, ale musí se toho stihnout hrozně moc. Tak jsem je připravil na ulici Merhautova na Konečné 5, kam zvu všechny nadšence, Bistro Paragraf, určitě se stavte a ochutnejte. Konkrétně se jedná o trhaný vepřový. Jak jsme říkali, burger nemusí být jenom hovězí, trhaný vepřový, nádherná záležitost. Přes noc se pomaličku táhne na marinovaný vepřový maso, který se potom rozebere na vlákna, smíchá se s kořením a dávají se tam prakticky ty vlákna toho masa dovnitř do toho burgeru. Výborný dochucení hořčice, červená cibule, salát, nic se nepokazí. Pak je tady kuřecí burger, skvělá záležitost, jak už jsem říkal, výborný s parmazánem, dobrou zeleninu, rukolka a tady je klasický cheese. Tam je dobrý kvalitní cheddar, dobrá hořčice, dobrý ketchup, dobrá majonéza a rajčátko. Zeleninu si můžete dát už podle chuti, červená cibule. Já si myslím, že těch burgerů je opravdu široká škála a jenom na člověku, jak si všechno připraví. Ještě jsou tam cibulové kroužky. Já jsem si říkal, jestli jsou to kalamáry. Protože dávat hranolky k burgeru je to takový notoricky známý a je to taková klasika, ale je fajn připravit třeba domácí chipsy k burgeru nebo udělat třeba, jak říkám, ty cibulové kroužky. Můžou se udělat v pikantním těstíčku, v pivním těstíčku a je to hrozně fajn. Je to teda, přiznám se, trošku prasárna, že je to mastný, ale když máme Silvestra, tak si myslím, promastit se před tou konzumací toho alkoholu není vůbec na škodu. No. Jak dlouho děláte burgery v Paragrafu a jak jste se k tomu dostali? Proč tímhle směrem jste šli? Ale oni jsou burgery trendy, mám pocit. Burgery jsou trendy, ale jak říkám, my jsme to otevřeli s partou takových mladých nadšenců a nemyslím si, že pro nás je úplně prioritou počítat peníze, které z toho valí, ale spíš ty spokojený zákazníky, který opravdu ocení to, že necháváme si dělat svoje pečivo, meleme si každý den čerství svoje maso a děláme to fakt na 100%. Tam mají ten přístup k těm lidem, je takový vstřícnej, že s těma ztratíme nějaký slovo a neděláme to jako v nějakých řetězcích, kde prostě slečna na port vychrlí objednávku za sebe a podává to a děkujeme další. Je tam ten přístup je takovej ojedinělej, dalo by se říct, a má to tam svoje takový kouzlo. Určitě se tam cítí jako v té své hospůdce. Tak, jak by to mělo být. A ta inspirace, předpokládám, asi někde z Ameriky, nebo kde jste přišli na to, že teda budete dělat zrovna tyhle ty obří burgery, protože já to znám z těch filmů z Ameriky. Oni burgery přišli ne z Ameriky, ale z Hamburku.
jo, abych se k tomu trošku dostal, protože už samotný ten název vám tak nějak naznačí, že to je z Hamburku. A tam to námořníci a námořníci to přetáhli do Spojených států, a kde před 125 lety vyšlo, tuším, v nějakých New York Times nebo v něčem, vyšel článek o tom, že existuje něco jako burger, že námořníci si dávají mletý maso mezi sendviče a baští to. Takže ten impuls jako takovej není zas tak úplně starý, ale každý si myslí, že jsou to Spojené státy. Ano. Vzniklo to v Německu, v Hamburku teda. No vida. A ta americká edice, jak vy jste říkala, ta je taková nejlepší, ale je hrozně fajn to malinko v něčem jako tak počeštit nebo dát tomu trošku takový ten nádech té Evropy, ať si to ten kuřecí burger, trhaný vepřový, protože my jíme hodně vepřový jako Češi. Takže úplně, že bychom byli v nějaké škatulce nějakých Spojených států, to asi ne. Děláme i speciály burgery, jo, lidem, co mají rádi houbový burgery, jsme měli mexickou edici. Furt se snažíme někam to posouvat někam dál, aby ty štamgasti měli pořád nějaký zpestřeníčko. Nějaký sezónní meníčko. Tohle je předpokládám ukázka toho, co se u vás dá běžně objednat. Co tam ještě máte dobrý? Máme tam křídilka výborný, víc druhů, jsou tam hotdogy, jenom 100% maso, žádná mouka v té uzenině. Je tam sýr přidaný i do toho, takže člověk opravdu, když kousne do toho hotdogu, tak není to jak párek v rohlíku z nádraží, ale je to něco výjimečného. Ta cena je tomu úměrná, nemyslím si, že přemrštěná, ale zaplať pán Bůh za to, že je taková doba dneska, kdy lidem hrozně záleží na tom, co jí, a ne za kolik. To je dobře. To je moc dobře. Ale já si myslím, že takový hambáče se člověk teda pořádně najít. Jo, dáte k tomu 2 kroužky a jste po obědě. To si myslím, že 100% možná i na půl. Jako. Já myslím, že až zhasnou světlo, můžu divákům prozradit, tak se o tom přesvědčíte. Jak jsou kameramani nachystaní. Ty burgery jsou rozebraní od té chvíle, co jste přišel prakticky. Jo. Jak by podle vás vypadal takový silvestrovský hamburger od vás? Myslím si, že hlavně tou pohodou. Tím vznikne ten silvestrovský hamburger. Já si myslím, že když se slezou fajn lidi, že se dá i přehlídnout, že uteče dip v nějaké pikantnosti, nebo že nevyskočí bulka, jak by měla, nebo že maso je špatně pomletý, ale všechno se dá nějak tolerovat, protože, jak já říkám, když je dobrá parta kor na Silvestra a ještě se popí, tak se to povede hlavně díky těm lidem. To je takovej můj... V restauraci je to nic jiného, tam to musí být 100%, ale u toho amatérského domácího vaření se dá hledat co prominout. Když teď na chviličku odbočíme od burgerů, ale pořád zůstaňme u té silvestrovské večeře. Co byste doporučil třeba jako dezert potom, nebo něco tak jako na odlehnutí? Přece jenom ten burger je obrovitánský. Já když bych ho snědla, tak bych byla asi hodně plná, ale chtěla bych pořád ještě něco zobat. Co nabídnete dál? Po burgeru, jako, pokud je tam místo. Je tam místo. Je hrozně fajn, když bude nějaký cukrovíčko, pochopitelně, tak to tak nějak mít rozprostřený a ke kávě a tak pozobkávat, protože jíst jenom maso, to znáte, na zabíjačkách se taky pečou koláče, to člověk nemůže baštit celý den jenom maso a buchty se pečou. Ale je třeba fajn, já jsem šel nějakou dobu v Brazílii a tam jsme vítali Nový rok a pro děcka a pro ženský jsme tam nachystali takovou fajn věc, to je čokoládová fontána. Já si myslím, že pro tu společnost je to hrozně fajn. Namáčíte si do toho ovoce, namáčíte si do toho nějaký marshmallow, nějaký takovýhle věci. Jasně, protože tam člověk sranda, ovoce. Ano. Je u toho sranda, dětskám se líbí, jak to teče a to si myslím, že je takový pro společnost takový fajn odlehčení. To je dobrý fontánka. Uděláme. A nebo když nemáme fontánku, tak si rozstavíme tu čokoládu. A ještě vám řeknu teda, já teda nejsem moc velký mlsoun, já jsem spíš na ty burgery a maso žrout. Ale řeknu vám teda jednu takovou věcičku, že to silvestrovské mlsání v mé podobě může být třeba Baileys nebo domácí vaječný koněk. Něco takhle si dát, nějaký takový likérek ze skleničky si takzvaně zamlsat. Jak to nepiju celý rok, tak na toho Silvestra kolem svátku mě to určitě chutná. No a moje otázka možná na závěr, já doufám, že to vlastně není žádný chyták. Jaký pití k burgeru? No, hodí se pochopitelně pivko teda, ne? Ten tmavý nápoj, který je upřednostňovaný, já nechci říkat tu značku, kolový nápoj, tomu to říct můžu. No, já bych si to k tomu patří teda. Ty bublinky a takový to zlo černý, jak já říkám, to určitě. To fakt tomu chutná na takový to odříznutí. Pivko 100%. K tomu trhanému vepřovému, tam to jde ruku v ruce a klidně k tomu kuřecímu dobrý bílý vínko. Tam by mohlo být. I víno. K rybímu taky. Nezabíjet tu rybu zbytečně pivem nebo něčím tvrdým, ale klidně vínečko, proč Takže ne? víno v burgeru není hloupý. Ne, určitě ne. Jasně. No a k tomu hovězímu asi šampaňský. Ne, a nebo červený. Prosím? A nebo červený víno šlo. A nebo hovězímu se, to víte sama, i zvěřina hovězí, to se konzumuje, se pije s červeným vínem, to je pravda. Vynikající.
Na závěr ty bublinky a budu. Jak to mají rozebraný kameramaní, nevíš? Nevím, myslím, že budeme rychlejší, sedíme blíž. A jsme 3 jako. Myslím si, že zhasnou kamery a bude skok. Bude skok leopardí. My v tuto chvíli moc krát děkujeme za silvestrovskou návštěvu ve studiu BTV ve Vlně z Brna. Robert Bezděk, šéf. A já ještě děkuji moc krát. Já vám chci taky poděkovat, bylo to moc fajn s váma. Jak vy se vrhnete na burgery, já se těším, že se odšpuntuje tady tahle slečna. A ještě chci pozdravit, zamávat do kamery. Zamávám Natálce a Oliverovi a zdravím je, protože oni slíbili, že se budou dívat na Silvestra. Takže chci pozdravit. Mějte se hezky. Tak my taky, ale možná všem dětem, protože ty ponocují na Silvestra, tak taky máme a zdravíme všechny z BTV. Hezký den a krásný večer. Ano, a samozřejmě, co nás čeká dál? No, vyrazíme za kulturou.